Wenzel! Čau lidi, já vás vítám u nového videa. Měl jsem teď trochu pauzu s natáčením a jedním z hlavních důvodů bylo to, že tady v Lipčicích nad Vltavou na našem spotu všechno připravujeme na jam, který bude příští neděli, to je 13. října. A dneska bych vám rád ukázal, co všechno jsme tady za poslední dva týdny změnili, udělali novýho, protože těch změn je docela dost a myslím, že je to zajímavý a doufám, že vás to bude zajímat a bavit. Jako úplně první věc a taková skoro nejzásadnější, co jsme dělali, je tenhle ten novej dřevěný odraz na druhém skoku. My jsme tady měli dřevěný odraz, možná někteří z vás si vzpomínají na video, který jsem točil loni, jak jsme stavili ten bývalý odraz. Tenhle ten je stavěný hodně podobně, je o trošku větší, protože jsme chtěli, aby nás to posílalo malinko víc do vejšky, takže je o něco větší, má 2,70 m, tam ten měl 2,40 m a má malinko menší rádius, takže by to mělo být lepší na triky, mělo by nás to posílat do větší vejšky. Takže každopádně tohle je asi jedna z největších změn a myslím, že se to fakt docela povedlo. Jsem nadšený z toho, jak to vypadá. A už jsme na tom nějaký testovací jízdy dávali a zatím to vypadá, že to bude fungovat taky fakt dobře. Toliko k novému odrazu a jdeme na další věc, která je tady nová a je to tenhle ten boner lock. Vlastně už docela dlouho jsme tady plánovali něco postavit, protože celou tu levou polovinu dopadu jsme vlastně nevyužívali a chtěli jsme tady tenhle ten boner mít, takže konečně jsme se k tomu dokopali. A musím říct, že je to fakt docela zábavný, není to úplně velká překážka, ale máme tady zase něco novýho a to člověku vždycky dodá nějaký elán do toho ježdění a takový nadšení, takže super, další nová překážka v Lipčicích. Je to ještě trošku v provizorním stádiu, některé věci na tom budeme muset změnit, aby to i trochu líp vypadalo, ale už jsme to testovali a docela se nám to povedlo, takže z toho mám taky velkou radost. A teď asi k té největší změně, která tady proběhla, do které jsme zainvestovali docela hodně peněz. Na druhém dopadu, což znamená z toho nového odrazu a z boner logu, máme teďka spoustu mulčovací kůry. Myslím, že je to asi 13 kubíků a je toho fakt hodně, takže ta mulčovací kůra samozřejmě suprová na zkoušení nových triků, docela dobře se do toho padá. Je to přece jenom taková bezpečnější varianta. Takže tohle z toho by teďka měl být fakt doufám, že suprovej skok na triky a mám z toho velkou radost. To jsou takové nejzásadnější změny, které tady proběhly v těch posledních dvou týdnech, takové věci, na kterých jsme pracovali. Každopádně máme ještě týden do džemu a zatím to vypadá, že počasí by mělo být docela dobrý, takže doufám, že to vyjde aspoň tak jako v loňském roce. Budeme to tady ještě shapeovat, všechno připravovat tak, aby na příští neděli to tady bylo všechno v co nejlepším stavu. A doufám, že co nejvíc z vás taky dorazí za náma, ať jezdit, nebo se jenom podívat, pokecat, rádi vás uvidíme. No a my si teďka půjdeme taky trochu zajezdit. Jsme ready? Jo, jedu za tebou. Viděl jsi to? Totální prošáhnutí tyhle rukou. Na ten boner lock je to dneska trošku mokrý, protože fakt hodně pršelo ty předchozí dny.
ale tohle už máme otestovaný, takže víme, že to funguje. Takže teďka máme takovou menší session na té hlavní lajně a já teď Teovi a ostatním klukům natočím pár triků. Voda! Voda dobrá. Koučky jak do peřinky to je. Ale díra velká po tobě. Díra je huge. Využíváš to dobře, tu kůru? Zahral to dobře, jo. Dobře to využíváš. Až na zem. Je tam. Yes! Dobře. Dani. Yes. Yes. Tak jo, všechny nové věci jsou vyzkoušené a funguje to fakt dobře, takže ještě až to malinko víc vyschne, tak to pojede o to víc a bude to fakt dobrý. Ještě jednou naposledy vás zvu na náš jam tady v Lipčicích nad Vltavou, bude to příští neděli, to znamená 13. října, takže doražte se podívat anebo si i zajezdit. Pod videem v popisku vám nechám odkaz na tu akci a pokud máte zájem nebo přemýšlíte o tom, že sem přijedete, tak se nám tam přihlašte, ať víme, kolik lidí zhruba máme očekávat. Já se těším s váma na viděnou, buď to tady na jamu, anebo u dalšího videa. Mějte se pěkně, čus.